Ty budeš vždycky hrozně infantilní. Bacha, ať mi nepoškrábeš kapotu, chlape. Je to tam. Přece bych tě nesklamal. Tak jo, a teď ti pošlu ty prachy. Máš u mě bod, chlape. Teď půjdem k té dnešní zakázce, OK? Tak jo, o co jde? Pamatuješ si na tu firmu, jak si nám z ní přinesl ten ředitel harddisk? Jasně, střílel tam po mě noční hlídač. Teď budeme potřebovat harddisk, ale z jeho kompu doma. Domů lidem nelezu. Počkej, dám ti dvojnásobek. Tak to si plácnem, šéfe. Vem nohy na ramena a teď okamžitě zmiz. Je jak lovecký pes, furt uslyšíš jeho dech. Hrabe po tobě, máš jeho ruku na zádech. Nevíš co teď děláš, sám si do osího hnízda. Dělal blbosti a tak za sebou máš fízla. Nelítosti pozdě, tak se pokus uniknout. Nebo celé špinavý, budeš muset přivyknout. Takže dobrý. No tak. Vem to, vole. Čau. Mám to. Jo, šlo to dobře. No v bundě to mám, vole, kde bych to asi měl. Dobrý, dobrý. No, hele, jo, akorát teda nějaký šlůz po mně šel, ale byl nějaký pomalý kokot, vole. Zdrhnul jsem úplně v pohodě. OK, uvidíme se zítra, dám ti to a pak mi dáš moje prachy. Těším se, čau. Debel. Mám tě, ty hajzl. Kurva! Kurva! Ty debel, to sně, kurva! Držu mu jesi to! Ty zaprcená, skurvená, hrovado sraček, vole! Ty čurácký, svinský buzerante, vole! Pusně, jdi do prdele! Pusně do prdele! Ty buzerantské, jo! Ty buzerantská píčo, vole! Koko, ty debilní fízlosti! Ty kriple, vole! Sumej mi ty pošelý pouta, vole, vypadí! Stavej! Kurva, bacha na mojí bundu, vole, mám tady věci. Tak mi neseru na tvojí bundu. Ty zasranej puzeranskej policajte, kurva! Když jsem byl malý, rodiče mi říkali, že mám krásný, dlouhý zlodějský prst. Štvalo mě to. Měl jsem noční můry z toho, že bych měl být zloděj. Pouta mě, kurva, škrtěj. Policejní brutalita. To teprve přijde, jestli nezavřeš hudu, mladý. Mladej? Děláš si ze mě prdel? Známe se ze školy, jsi jsou dva o dva roky starší, ty kratáne. No, nazar Kubíku, čau. No, vezu tě jednoho hajzla. Jo, stavím se u tebe na šovému na stanici. Jo, známej. Trocha mu narovnáme fasádu. Co je záč? No, řekne mi, že se mi dostal do ruky sráž, který mi tenkrát na střední rozbil hubu. Tak je na čase mu vylomit pár zubů. Jo, bude sranda. No tak čau zatím, nazdá. Sráči. Děláš si to jenom horší. Ozbrojená loupež. Až se to máma doví, zavrhne mě. Zajímalo by mě, jak by se tvářila, kdybych jí připomněl tu vzpomínku na dětství. Ty moje zlodějský prsty, jak říkala. Ale já si to neudělám. Určitě ne. Tenkrát se z toho zasloužil. Vedit si tu holku mátilenku před školou. Zavři tu se jí skurvá hubu. Jaký tu byl pocit, co? Cítil ses dobře? Proto tady nosíš tu posranou policejní uniformu, že? Jen si švaň, ty parchante, každé slovo o těbe hodně bolí. Válíš, mejde. Jenom doufám, že u soudu nebude můj fotr. I když to je asi nemožný, aby mohl být soudce v případu svýho vlastního syna. Jo, to je blbost. No, naštěstí. Ono by to nebylo nejlepší setkání.
První po dlouhých 8 letech. Je to zase! Nebo? Kdo jiný? Jakube, to seš ty? Vy se znáte? Známe. Myslím, že máš po prdele, chlape. Sorry, ale něco tady ruce zákona dlužím. Cože? Budu se snažit tě moc nezřídit. Nic takovýho, naopak na toho hajzlo budeš hodně zlej, jinak půjdeš za katr, zapomínáš kolik toho na tebe vím? To prdele, sorry kámo, musí počkej, to být. Počkej, počkej, sundám pouta, já tě nepoškrábím. Zmrda! Kopánek nepřehnali. Co řekneš na fízlárně? Extrémní odpor při zatýkání, bylo to nevyhnutelné. Umožnilo nás jít zpátky do auta.